Vítejte v našem dřevěném videoworkshopu. Ráda bych vás dnes seznámila se studentskou soutěží Stavby s vůní dřeva. Ptáte se, proč zrovna s vůní dřeva? Je to proto, že my, nadaci Dřevo pro život, zastáváme názor, že k naší planetě se musíme chovat ohleduplně a chránit její přírodní bohatství. Současně víme, že právě využívání dřeva je v mnoha odvětvích lidské činnosti ideální cestou k ochraně naší země. Věříš i ty, že dřevo je cesta? Tím, že se staneš účastníkem soutěže, nám pomůžeš ukázat, že dřevo je cesta i ve stavebnictví. A to právě tvou vizí dřevěné stavby. Tak nenechávej své nápady v šuplíku. Účast v soutěži ti nejen pomůže získat nové zkušenosti o dřevě a jeho využití, ale také je skvělou referencí do tvého životopisu. Jako každý absolvent, i ty se jednou budeš chtít uplatnit na trhu práce a právě životopis je tvou vstupenkou k získání tvého vysněného zaměstnání. Tak se odliš od ostatních a ukaž, že umíš. Pokud stále váháš, zda se do soutěže přihlásit, možná tě přesvědčí, že soutěž Stavby s vůní dřeva je největší studentskou soutěží zaměřenou na dřevěné stavění v Čechách a na Slovensku. Navíc s velkým mediálním dosahem. Partnery soutěží jsou největší podniky dřevozpracujícího průmyslu, s jejich vedením budeš mít možnost setkat se na slavnostním vyhlášení vítězů. Kdo hodnotí soutěžní díla? Soutěžní díla jsou hodnocena odbornou porotou, jejímiž členy jsou zástupci z řad architektů, stavebních inženýrů i investorů. Svého favorita si ale také vybírají společnosti Kronospan a Stora Enso. Dokonce i laická veřejnost má možnost vybrat si svého vítěze. A bonus na závěr. Vítězové si rozdělí finanční částku v hodnotě 120 000 korun a navíc získají i věcné odměny, jako například návštěvu výrobních závodů společností Kronospan a Stora Enso nebo licenci k programu SEMA. Tak pojď s námi chránit životní prostředí.